Ahoj, dneska ve vedou se nepodílím s nějakýma informacema. Teď potřebuji pomoc já. Minulý týden jsme se v pátek vraceli z Klinické hory v 9 večer, že jo, paráda. Zapřáhnem podval za dodávku, ve třech lidech jedem, 3 km od Kuňky. Motor se točí, ale kola ne. Super, takže spojka, převodovka. Má ta převodovka načnutá, to jsme věděli, ale teď asi se rozsypala buď úplně spojka, a nebo příděl mezi převodovkou a motorem. Takže teď měsíc a půl bez dodávky a bude mi to stát dost peněz. To je jedno, ale nejhorší je ten měsíc a půl bez dodávky. Já jsem s tím počítal, že ji odstavím za měsíc a uděláme tu převodovku pro jistotu a spojku. Ale teď se mi to úplně nehodí, protože mám dojet nějaký věci, ještě doděláme furt Kuňku. Tak. Já teď scháním narychlo nějaký auto, ideálně, no ne, prostě benzínu, Doblo nebo Berlingo, něco takového, pětimístní s velkým kufrem. Jak říkám, nejideálnější Doblo Berlingo. Hlavně ne v 1.2 Doblo, jo, to těch pár je, co jsem koukal, ale průšvih je to, že bych musel vypnout světla i ventilátor, kdybych předjížděl, jo, protože když tam sedneme ve 4 a hodíme vercek, tak si myslím, že se ani nerozjedeme. No, to je jedno. Nemusíte mě posílat odkazy na bazošaták. Spíš mě jde o to, jestli někomu se někde neválí prostě na dvoře nevyužitý auto. A tak to prostě zkouším, protože jsem trošku v nesnázích a nechci jezdit po republice po inzerátech a koukat po nějakých střepech a trávit čas v autě přes půl republiky, aby zjistil, že to je prohnilé a vystříkaný purpěnou. Takže to zkouším touhle cestou. Takže moc dík za jakýkoliv info. Ahoj.